Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme zase video z American Truck Simulatoru a budeme pokračovat v rychlé zakázce nebo v rychlých zakázkách. Akorát dneska budeme objevovat další truck a je to ta Cascadia, co jsme si ukazovali minule, že bych chtěl si koupit nějakou Cascadii asi, protože ta Cascadia se mně mega líbí, ten kamion Freightliner Cascadia. Takže se na to podíváme, tady co máme za rychlé zakázky, tady je super, že si můžete vyselektovat typ tahače, se kterým chcete jet tu rychlou zakázku. Tak podíváme se, co tady máme, je to pokaždé skoro z Walmartu, tady máme takovou socka verzi té Cascadie, což my budeme mít nejspíš taky, takže bacha. No a tady máme trošku už ty lepší. Tady máme jenom za $3000. Ono to teda není moc drahý, že? Ty zakázky, počkej, zase podívám. No jasně, jo. Tohle je trošku jako jiný, jo. Kafe. Ty jo, ale tak tohle by bylo super třeba. Za 277 mil jenom. $12000. A ta je za 277 4000 dolarů. Oh my god, no tak nevím. Tady máme 174 mil, tohle asi vezmeme, protože je to krátký. Máme $25 za míli, kolik je v tom těch drahých, 44, 38. Aha, jasně, no, jako ale. Já chci fakt vyzkoušet tu Cascadii, takže my dáme tady tu nejkratší zakázku, to je 174 mil. Pojedeme z Walmartu do Equus Power. OK, nevím. Z Dallasu do Longview. Jo, je to zase v rámci tady Texasu. Ještě můžeme tady si vybrat. Aha, tak tohle taky ale novinka, protože to je novinka, no. Protože dřív jste vlastně nemohli. Tady nám to ukazuje totiž jenom z té tady, kde to máme prozkoumaný, ale tady se teď můžeme třeba vydat tady do Washingtonu. Tady vidím, že jo, že tady máme zakázku. Tak to je ale hodně dobrý. To je hodně dobrý. $18 za míli, tyjo, to 160 mil. Ořechy. Nevada. Tady máme jenom 144 mil, to je za pár peněz, tady 300 mil, $20, kolik tam máme v tom Texasu, tady máme $25 za míli, no to je jako, to je hodně dobrý, Colorado, $22 za míli, 84 mil jenom, ty brďo, obilní, tady Kalifornie, Oakland, tady nemáme nic z Cascady, Las Vegas, ty jo, super. No, ale tak to je nejvíc levný. Tady $21, ale to je 309 mil. Tady máme teda $22, ale to je zase, já nechci tou socka verzí. Tohle vypadá docela dobře, ale je to jenom $18 za míli. No, zkusíme dneska Cascady a možná bychom teda mohli zkusit i to Volvo. Já bych pak možná zkusil i to Volvo, co? Teďka dáme tady tu Cascady, dáme tady teda, pojedeme v té Montaně a pojedeme z Heleny do Bozemana, Bozeman, nevím jak se to čte. A v rámci té Montany, asi jo. OK, vezmeme tuhle zakázku, to 160 mil, to není zas tak hrozný. A teoreticky bychom pak mohli dát ještě jednu nějakou kratoučkou, co tam najdem třeba s tím Volvem, abyste viděli, jak vypadá americký kamion značky Volvo. Doufám, že tam bude, jo, je tady i ten nový interiér, s tím jsem ještě třeba vůbec nejel. To je interiér, jak jsme si ukazovali minule, z té verze z roku 2022. Tyjo, ten truck prostě vypadá pěkně, no. Jako fakt se mně líbí, já si tady udělám zrovna screenshot. Si tady udělám takhle hezky. Nějak. Co? Takhle. Je to takový obr. Docela. Tak.
Dám si screenshot a můžeme vyrazit. Takže tady můžete vidět hezky tu novou přístrojovou desku. Tak, jak to máme tady. Takže je tam zase 12 rychlostní převodovka. OK. Takže podíváme se tady na ten, jo, tady ten přístrojový panel, tyjo, ten je pěkný, tady informace si přepínáte takhle, můžete si je úplně vypnout, to je super. Jo, tady máme ten infotainment, tu obrazovku infotainmentu, kde aktuálně máme teda tu navigaci. Tak ta je úplně přesně, a i vlastně ten přístrojový, digitální přístrojový štít, to je přesně z toho nového Actrosu, z Mercedesa Actrosu. A vypadá to fakt pěkně teda, musím říct. Hodně se mi to líbí. Ještě si teda uspůsobíme to, upravíme sedadlo, nebo takhle aspoň ten view model, ten rozsah, tak super. OK. A můžeme vyrazit. Tak, vezeme teda 33 000 liber ořechů. OK. Jsme teda v Montaně. Tak, mohl bych vám taky zapnout kameru. A jedeme v Albert, to jsem říkal už minule, to je vlastně jak obchod Walmart. Takže říkám, kaskády, já se mně z těch traků líbí tady jako asi nejvíc. Já si myslím, že to bude můj budoucí tahač. A jo, už musím přepnout na vyšší řadu. Bude to asi můj tahač, protože je to takový moderní tahač, jo, mezi těma americkýma tahačema tady. To se mi jako fakt strašně líbí. Líbí se mně právě, no to za začátku nemáte hned takhle tady ten přístrojový, digitální přístrojový štít, nebo ty budíky digitální. To tam hned není takhle ze startu. Ale dá se to tam potom dokonfigurovat, takže. Tak, OK, oni už stojí, takže máme zelenou, paráda. A co jsem si teda všiml? Tak tady nemáme na navigaci ukazatel maximální povolené rychlosti. Tak to je teda taky novinka, protože normálně ty navigace to tam mají, že jo, v rožku, to jsme si ukazovali. A tady to teda není, to je zajímavý. OK. Protože jinak, ale to jsem nechtěl. 35 mil za hodinu, OK. Tak, valíme. Se tady doleva, protože pak budeme přejíždět. Teda odbočovat. Montana je zrovna taky docela jedno z novějších DLCček. Takže pá to tady pěkně. Všechny tady ty odbočky, nebo jsou moderně tady vyřešený křižovatky. Máme zelenou šipku, takže nemusíme dávat pozor na protijedoucí auta. Tak, hezky tam hodíme desítku. Je teda pravda, že tady na ten trak by se asi hodil automat. Ty modernější traky to tak mají, takže možná když si koupíme tu kaskády, tak si dáme automat, uvidíme. Ale mě to zatím s tím manuálem jako hodně baví. Tak, pro traky tady 70 mil hodině, OK. Takže tak aj pojedem.
Můžeme tam už hodit 12 asi. Tady bude asi nějaký slabší motor, protože já teda mám nohu na podlaze a ten trak jako moc úplně nezrychluje. A zase nevím, kolik je 33 000 liber, jo, takže nevím, kolik to je vůbec v kilech, no, v tunách teda spíš asi, ale asi to bude dost. Montana, jako fakt pěkný. Tak, tady je 70, doporučených 55. Ty brďo, ale tady ta řeka teda, no, oho, já se zas budu rozplývat nad tou mapou. Jo, ten trak tady jede nějak pomalu, takže ho předjedem. Jeď s tím Range Roverem, jeď, já nechci zpomalovat, prosím kámo, jeď. Jo, no, kdybychom se dostali, já si tady ještě musím udělat screenshot, teda sorry, že to tak jako zdržuju, ale já si tady musím udělat screenshot, protože to vypadá hodně pěkně. Všechno tady, uděláme si hezky takovej screenshot. No, ne, vždycky ty screenshoty vypadají líp, když to člověk takhle hezky přiblíží z dálky. Asi jako takhle. Tak musíme za to trošku vzít, ale ne, nespomalujeme, dobrý. Máme to teda už jenom 130 mil necelých. Tak. Hodíme tam za 11. Jako ten digitální panel se mě fakt líbí. Ten track vypadá strašně pěkně. Ten interiér celkově, ta kaskádia se mě fakt hodně líbí, jako jo. Jako chtěl bych v budoucnu i nějaký klasický, prostě nějaký klasičtější americký track, starší. Možná jako nebránil bych se i nějaké modifikaci, jo, když tam bude nějaký fakt starý Mac nebo něco a my tam pojedeme nějakým americkým venkovu, tam pojedeme s nějakým nákladem z farmy nebo něco, z nějakého ranču, tyjo. To by bylo super. Tak, maličko tady hodíme motorovou brzdu, protože tady máme klesání. A dobrý. A ono tam totiž máme ještě, máme tam sjezd už za chviličku. Tak, tady už jenom je 65 za hodinu. Hodíme tam 11, aby jsme tu brzdu co... O, tady chceme jet. Sorry. Ještě, že vedle nás nic nejelo. Tak. Tento docela žene před nama, do té zatáčky. No. Tady budeme muset trošku zpomalit víc. Nevím, proč jako přejíždět do toho levýho pruhu. My tady zůstaneme. Aha, tak nezůstaneme. Ale přece se řadí až na konci, ne? Sakra. No, má se co učit, chlapec. Tyjo, vedle nás Camaro krásně. Taková americká oktávka trošku. Ne, spíš Mustang, je tady americká oktávka. Tak. My se tady zřadíme vedle ten kamion. Budeme se ho snažit předjet. Ale my asi zpomalujeme, no, takže budeme muset trošku pohnout. Nechci teď podřazovat, protože to bychom přišli o rychlost. Tak už můžu.
Už asi bych mohl. Super. Krásný, čistý předjetí úplně. Tak hodíme tam za 11, protože už to trošku tady bude zase klesat, nebo jedeme aspoň po té rovině, takže... To je v pohodě. Tak a tady je klesání teda. No totiž traky tady mají 45, že jo, jsem tam četl. Co nám říká tady ta značka? Track speed limit 45, no, takže OK. Tak pojedeme 45. A tady máme tu runaway rampu, tak jsem chtěl říct trampu, nevím. Tady když vám selžou hezky brzdy, tak tady je rampa na zastavení. Super, tyjo. Už se s tím můžeme setkat občas i v Evropě, ale ona je to spíš výsada těch amerických traků, kdy oni jako jezdí docela vysokou rychlostí po těch dálnicích a jsou vodost... ty soupravy, zase jsem vám zapl, proč? Nevím. Ty soupravy jsou vodost těžší jako jo, takže než v Evropě. Takže asi chápu, že proto tady mají ty rampy na to zastavení těch traků. Tak, ale tady někdo jede až moc pom... Aha. OK. Tak tady se něco stalo. Už jsem chtěl předjíždět, ale... Pěkně převrácenej, pěkně. Ale hezký Peterbilt. Tahač. S krátkou denní kabinou. Tak, ale my už jsme v Bozemanu. Asi to neříkám vůbec dobře. To mě je jasný, ale Bozeman. Nevím, jak bych asi jo, asi Bozeman. Takže jsme v Bozemanu. A za chvilku budeme asi nejspíš to vykládat. No, ještě nějakých 30 mil, my jsme za městem, takže pohodička. Ale tam teda byla pěkná nehoda. To bych nechtěl, aby se mi takhle vysypal náklad. Ještě dřevo, že jo, klády, tyjo. Blbý, blbý. Tak to asi se můžeme, ne, nemůžeme. Já jsem myslel, že to je třetí pruh. Tak, pro traky tady máme 70, ale my už těch 70 ani asi nepojedeme. Co zas tady? Tady se opět něco děje. Mhm, tak ten mě teda nepustil. Díky. Tyjo, ještě že nejedem tímhle sjezdem. To by bylo úplně to stejné, co se nám stalo před těma Benátkama v... No jasně. V ETS 2. Tady by to byla podle mě, no tady zrovna ne, tady bychom asi sjeli do toho bou... Počkat. Jo, takže takhle. Takže ono nás to zasáhlo a docela pěkně, protože máme... Dokonce teďka máme
takhle jsem to chtěl, desítku. Dokonce sám to prodloužil o nějakých 40 mil. No, jo. Tohle přesně se mně stalo i v těch Benátkách. Kdy jsme si tak hezky jeli a měli jsme to o 100 km na jednou delší, že jo? Paráda, proč ne? Ty brďo, no. Co už? Jo, tady často jezdí tady ty double návěsy. Oho, to si musíme s tím někdy zajet, tady je to strašná sranda. A tady hlavně jsou i triply. Jo, tady je to úplně běžný, v Americe se jezdí s triple návěsama. Je to sice, jsou to kratší, tři kratší návěsy za sebou, ale pane bože. To je taková sranda s tím. No teda tady jsou všude jako docela široký silnice, jo, takže s tím jako není až takový problém někde jet, ale... Ale pořád je to sranda. Tak, tady máme stopku. Takže zastavíme. Zleva dobrý, zprava asi taky, tam to máme hodně do zatáčky, takže tam moc jako vidět ani nemůžem. Ale... Tak a my tady jedeme rovnou zase zpátky, bylo jenom kousíček, to je docela dobrý. A vidím, že to rozjíždění toho traku takhle v té druhé řadě tak je po těch půlkách daleko lepší, co se týče manuální převodovky. Protože v těch nižších rychlostech, když tam máme tu první řadu, to znamená od dvojky do šestky, teda od jedničky do šestky, tak tam jako to můžu skipovat po dvou rychlostech, že jo? Ob rychlost můžu řadit, ale v těch vyšších, v té druhé řadě, tak je asi lepší po té, zvlášť po těch rychlostech, po těch půlkách, jak kdyby, no. Tak maličko tady jako přibrzdíme, tady zase nevyletíme nějak z té zatáčky. A tady máme už vlastně vedle dálnice, tady máme vykládku. Nakonec nám to trvalo docela dlouho, takže ještě se podíváme na nějakou zakázku malou, když tam najdeme maličkou zakázku s tím Volvem, tak ji ještě pojedu, pokud ji nenajdem, tak se na to už dneska vykašlem, ale uvidíme, ať to zase není úplně dlouhý, 30 hodin to video. Tady americký vlak. Akorát tady teda nejsou vůbec tak dlouhý, jak samozřejmě ty vlaky v reálu, ty americký. Ty jsou kilometry a kilometry dlouhý, ty vlaky, ty jsou pravě, to je strašný. To jako pak chápu, proč oni vždycky stojou tak aspoň tak 15 minut toho přejezdu, ty auta. Tak musíme takhle. Máme nějaký dealership. Dealership. Tady mají tak jako docela všechno. Tyjo, F-150 se mi hodně líbí. Jako auto. Já kdybych byl v Americe, tak si koupím F-150. To je úplně jasný.
objevili jsme město Bozeman. Tak a my jsme hezky na vykládce, takže zastavíme, dáme si ruční brzdu, kam to chcou, no tak zacouváme, no 90 XP se nám bude hodit. Tak, OK, tak odbrzdíme, musíme si teda správně najet. Tam to bude maličko složitější, protože tam jsem viděl i nějaký to zboží, nějaký ty bedny. Tyjo, a jezdí tady ty vlaky aj dokonce pomalu. Tak jak jako jezdí v té Americe vždycky. Tak zase to nechceme jako přehnat, takže pozor, ale... Tady už začneme točit, protože za sebou máme taky jeden návěs, mám takový pocit. Jo, je tam, no. Tak, pořád se dívat do toho zrcátka. Je to pravý zrcátko, je takový horší. No, vypadá to dobře, vypadá to hodně dobře. Asi takhle bych to viděl. Jo, hezky zacouvem. Tyjo, s prstem v nose úplně normálně. OK, takže ten výstražný. Dáme si nahoru okna. Zabrzdíme. Vypneme trak. Odbrzdíme. Odpojíme návěs. A podíváme se ještě teda. Tak budeme úroveň 3, budeme, ne? Vlastně, paráda. Tak, my si tady dáme náklad o vysoké hodnotě. Já z toho tady budu asi potom, vždycky potom jednom stupňu všechno. Tak, dáme si teda ještě nějakou krátkou zakázku s Volvem by to chtělo. Co? Co tady mě můžete nabídnout? Za $1000? A my chceme, no to je jedno, ono to bude seřazený asi. 131 mil, 176 mil. Tak, podíváme se tady někam. Za 10 000, ty jo. 196, tohle 168 mil, tam jsme měli. Tady nic, co máme tady. Máme tady něco, máme 371 mil, 352, 400 mil, ty jo. No, nevypadá to moc dobře. El Paso. Hmm. 245 mil. Těch 131 mil, no, asi bych vzal. Vezmeme tohle. Projdeme se Volvem. Máme tady Mac Kenworth. Co to je? To je International. Jo, to byl ten Freightliner, tohle International Western Star. Mac Peterbilt. Kenworth, OK. Jo, asi dáme tady, ale tady už jsme jeli odsaď, tady by to chtělo z něčeho jiného zase. 153 mil. Kam ještě pojedem? Tyjo, do Los Angeles, tyjo. Do LA, to bych chtěl, tady San Francisco, Los Angeles, taky musí pěkný, tyjo. My se projedeme, nevím vůbec kam. Ještě 83, tady jsme někde měli 168. Ze Seattlu do Portlandu. To je z Washingtonu do Oregonu. OK, a je to denní kabina, tak teď si zkusíme zase opak. Železný šrot. Dobře, zkusíme si teda opak, jak říkám, tohle je denní kabina, takže tam nemáme vůbec místo nikde jako na spaní, je to krátká kabina.
Takže tady máme hned, tomu se říká day cab, jo, takže denní kabina, jak už jsem říkal několikrát, jasně. A využívá se to pro ty kratší vzdálenosti. Oni totiž moc tady nemají jako náklaďáky, oni tady spíš mají tady ty traky normálně, ale mají ty denní kabiny, to u nás moc třeba nevidíte, jo. A mají právě denní kabiny a ty se využívají na ty kratší vzdálenosti. Upřímně ten trak je jako ošklivý, jo, ještě bez toho zadku, bez té kabiny velké, tak je jako fakt ošklivý. Ale jedeme tady se zajímavým návěsem, máme hezky, vezeme teda železný šrot a jedeme odsaď ze Seattlu do Portlandu. Tak se do toho můžeme pustit. Tak tady nemáme žádný denní svícení, takže budeme normálně svítit. Já si teda upravím tu pozici za volantem, protože to mě teda vůbec nesedí. Trošku si to snížím a oddálíme si to. My jsme hezky viděli volant. Vidíme všechno, zrcátko, tohle jasně. Tak ukazatel, mám tady někde ukazatel rychlosti? Jako co mám právě zařazený, nebo nemám? Jo, tady to je, takže N-ko, OK. Tak a předpokládám, že to bude mít... To má jenom 10 stupňovou. OK, takže tohle je dokonce jenom 10 stupňová převodovka. Já očekávám, že ten trak bude trošku slabší, no, takže... Navigaci tam máme, malou obrazovečku. Vůbec nevím kam jedu, jo, teda, ale asi tady, jo. Vypadá to, že tady. Tak tady doprava. My jsme teda měli potom přejezdu, my jsme úplně na přejezdu jako nebyli. Tak, ale máme tady stopku, takže hezky zastavíme. Doprava můžeme hezky na červenou, to není vůbec problém. Je, tady jsou ty složitý nájezdy. Kam jedu? Takhle. Sedmičku? Ne, tak nižší musíme pětku. Tady se to proplítá jak špagety. Úplně. Tak, tenhle trak fakt není moc výkonný. Je to prostě úplně ten základ. Ale jako je z něho pěkný výhled. Vrca... Au! Co je? Já jsem fakt naboural. Ne. 1% jako dobrý, ale... Já jsem naboural. Co dělám? Já jsem naboural. OK, tak to sorry teda. Já jsem asi byl fakt jako moc blízko tady tomu betonu, no. Jo, je to fakt jako fakt slaboučký. 40 tisíc liber. Já si to musím přepočítat, kolik to je, protože to já fakt nevím. 40 tisíc liber. 18 tun. Jako to je dost, no.
To je dost. Silniční váha. OK. Takže budeme muset zajet na vážení. Vážení, budeme muset zajet na vážení. Tak, tady máme jen 10 mil za hodinu. $72,000 dohromady. Co je? Jsem na ledničku. Tyjo, tak teď jsem to úplně zblbnul. Tak teď by už ten motor jako vybuchl, jo. Kdybych tam zařadil teď jedničku, tak motor jako ahoj. To máme daleko, 147 mil, ty brďo, no to jsme si vzali docela dlouho zakázku ještě, no. No tak. Aspoň se projedem, tohle video asi bude teda trošku delší. Ještě když ten truck je tak hrozně pomalej. Hrozně mě to s ním nebaví, jak je pomalej. Teď mám prostě plyn na podlaze a jedeme 50. Šup, 54 cca. A jo, vlastně ta desítka, to je poslední náš stupeň. Já už jsem chtěl řadit jedenáctku. My už vlastně víc nemůžem. City Center. Já jsem tady, aha, já jsem si asi nenabindoval tempomat, protože určitě to má tempomat, jako jo. Tempomat má tady v základu jako každý truck, ale přemýšlím. No si ho fakt nemám. Tak to budem držet sami, no. Prostě divnej tady ten truck. To Volvo celkově, nový Volvo je teda pěkný, jo. Nový americký Volvo, to VNL, doufám, že to říkám dobře, tak je fakt pěkný. To se mně líbí, to je prostě už dělaný podle novýho Volva, co je v Evropě. To je podle FHčkové řady. A to se mně fakt líbí. To je moderní truck, taky jako fakt pěkný. Takže kdyby tady bylo, tak neřeknu půl slova, ale tady to starý Volvo se mi vůbec nelíbí. Jako jede to prostě, jede to normálně, není to žádný zázrak, no. Jako věřím, že ty větší verze s tou větší kabinou vypadají taky líp, že tohle nevypadá vůbec pěkně. Věřím, že je do toho i nějaký silnější motor, který když bych si tam dal, tak to pojede taky líp, ale tohle se mě prostě nelíbí, jo. Ale jak říkám, je to takový základ. Jinak tady tohle je jedno z největších truck stopů, jeden z největších truck stopů, který tady v, celkově v ATSku jako máte, no. Tam jsem několikrát zastavoval už, když jsem měl, když jsem
jsem dřív jako hrával ATSka, pak jsem měl od nich jako dlouhou pauzu od té hry. Ty vole. Tak co je tohle jako? A opět jsem tyjo. Dneska mi to jak nemyslí s tím řazením. Tyjo, oni tak zpomalili, jsme byli krásně rozjetí na tu 60 a nic. Jinak přemýšlím, že bych si stáhl addon Promoc Kanada. Tam vlastně zůstává, to se mi líbí oproti Eurotruck Simulatoru, že tam zůstává vlastně nezměněná ta část USA. Ale oni přidávají vlastně ten Promoc, mapa Promoc, tak přidává Kanadu. Jo, do toho ATSka. A ta Kanada je strašně pěkná. Takže přemýšlím, že teďka stejně ještě nemáme náš trak, teďka máme co dělat, aby jsme nějak tak projeli tu Ameriku, až si koupíme trak. Ale strašně, strašně moc bych chtěl i tu Kanadu, takže přemýšlím, že ten promoc potom zařadím jako hlavní mod a prostě budeme jezdit tady v Kanadě, no. Třeba Americko nebo americko-kanadská hranice. Strašně pěkná. Tak 50, ty vole. Tak tam máte, že jo. Je to tam hodně hlídaný, takže hodně kontrol. A to je jako hodně zajímavý tam. No. Ty, jak se tady ten most jmenuje? Jo, jinak tohle už tady budeme v Oregonu za chvíli. Je to tak, no. State. Máme 55 mil za hodinu, tak můžeme maličko rozjet, ale tady bude za chvíli už hranice, ne? Už. Nebo už asi jsme? Aha, tak asi už jsme v Oregonu. Portland. Za chvilku budeme v Portlandu, aj. Tak jdem dobře, doufám. Jo, zatím jo. Zatím jo. To vypadá, že budeme sjíždět. No, tak tady pojedu pomalu, ale musím podřadit. Aspoň na tu devítku. Ty jo, to je most. Dáme tam osmičku, ale teda jede nám to hodně pomalu. To je podle mě ten most, kdy ten protisměr jde pod náma. Se podívám schválně tady do té volné kamery. Jo, a oni jedou pod náma. Protisměr jde pod náma. Moc pěkný, tyjo. Moc pěkný. No a tady máme město, to by měl být ta Portland. Tady pojedeme doprava, takže já tady hodím blinker a sebe ještě máme auto. Tak, paráda. 45 za hodinu. Tady máme docela prudký klesání, takže bacha na to.
Bacha na to, Dave, ne? Ty, a my tady jedeme teďka přes dva pruhy. Tak, tady opravdu pomalu, protože už se dostáváme tady do města. Na burger bych hned zašel. Jasně. Tady doleva, no a ne, tak už tady, sorry. Takže už tady doleva. Hochu, ale to nevytočím, ne? No si jo. OK. Dobře. Tak děkuju. Tak, teď tady stejně chvilku budu stát. Hezky si to stají, ale stají vybereme, kam to chcou hodit. OK, takže přes celý areál. Tak to musíme najít. Přemýšlím, kudy jet. Pojedem tady. Ne, tak tudy jsme určitě neměli jet. No, to je jedno, tady prostě. Tak jenom takhle se otočíme. A my to budeme parkovat asi až vzadu. Jo, tady se stočíme doleva. Přesně tady, ne? Tady napravo. Jo. OK. Takže my se stočíme tady doprava. My máme pěkný auta. A tady lisu auta, tady můžeme vidět, že to je nějaký vrakoviště. A tam vlastně, tam lisujou, že jo, auta, je to možný? Nebo tam je jenom nějaká, nějaký servis. Stáčet to zavčas. Ježiš, to jsem si vyřadil rukou. Jsem u toho drcl. Jo, vypadá to dobře. Vypadá to, že tím kolem jsme úplně krásně na čáře, nebo na té lajně. No super. Tyjo, tak jako neříkám nic, ale couvání začíná mě docela jít. Tak, vypneme ty výstražáky, vypneme světla, vypneme motor. Můžeme dát T-čko. No a máme za sebou další zakázku, takže úplně paráda. Co tady máme? Zbrusové tahače Kenworth, OK. No nic, takže dneska to byl takový asi delší díl, upřímně nevím, jak dlouho jsem natáčel tenhle díl, ale to je asi úplně jedno. Takže já se s váma loučím, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak zanechte like, dejte odběr pro další videa a už to nebudu protahovat, já se s váma loučím a u dalšího videa se na vás zase budu těšit. Tak se mějte, zatím ahoj.